To můžu, vezmu, že. Krásně. To mi licho díky. Tak napíš ještě polo i. Prosím. Raco! Já jsem měkký, já jsem měkký. Racku, jim se hází rohlíky. To je na bobtnách cípne. Co jsi to tam hodil? Řízek, jo? Chleba. Když je tam hodil řízek. Řízek ten jim nedám. No, chci klobásky. Ale teďka žaludí. Jak si na oheň, ne? Pojď sem, kachno. Jeňu, popečem si. Ale teďka zautočí na Radka. Do prči jsem to nějak sjíždít, jo? Tam už je jenom jeden nebo dva. No, máme dva mužky. Jeňu, a proč se nemůže chleba? Jsem to říkal, na bobtná to v žaludku. To jim nevadí. To prasknou. No, plíč A šunka jim nevadí. Se salánkem. Jo, kachničky, jo. Ale houska by šla. Kurňa. Ale bez salámu. Hele, loď. Kachny. Šílené labutě. Hele, proč má ty křídla? Hele, nebo trávil si ten chleba. Asi, aby se Už na neukázal. poslední křídlo. Lákáš Dáme ošklivé káčátko. Hej, káčátko, ham, bude kapat. Do hlavy. Sej mi! Daj, buďme ještě Máš ošklivým káčátku. Podívej, házej to a jde až k nám. A pak jde. Nevadí máslo. To nevadí máslo. Je to ošklivým káčátky, říkám. Já si nechám jenom šel. Ošklivým káčátku, říkám. No, ham. Můžu se plouty dáš? Je ošklivým káčátku, říkám. Já jim dám jako zub máslem a já si nechám jenom bez masla. Káčátko pečem. Do ní. Házej to pořád blíž a blíž. A vypěk k nám. A blíž. Já už nemám. Tam ne, no, nemáte pro něj. Mám, ale to mám. Jeďej, ty tím zakrkavou pečenku. Dělej si to. Ale,